Výjimku by měli jen lidé, kteří trpí závažnou chorobou v dutině ústní. Navíc od příštího roku už nebude možné u všech pacientů používat klasické amalgamové plomby. Po smrti manžela sama onemocněla, přišla o práci a nevěděla, jak dál. Pak se ale stal zázrak, který do té doby znala jen z romantických filmů. Přes 6 milionů korun měsíčně. To je částka, kterou by měli dopravci ve Zlínském kraji přilepšit řidičům autobusů. A víte, kam padělané zboží putuje, když ho odhalí celníci? Do spalovny. A to i když je zcela nezávadné. Zrovna dnes takhle skončilo 15 tun padělků. 30 let ve vězení s takovým trestem dnes od soudu odešla vražetkyně, která loni v létě zabila ženu v pražském nákupním centru. Tu si vytipovala náhodně, čin ale plánovala dopředu. Soud přihlédl i k tomu, že se o 14 dní dřív snažila zavraždit jinou ženu v pražské kavárně. Ta naštěstí přežila. Zcela zdarma rozdává své stavební pozemky radnice v Krásné Lípě na Děčínsku. Chce tak přilákat nové občany a navýšit počet obyvatel. Zájemci o bezplatnou parcelu musí ale splnit několik podmínek. Ty zná kolega Michal Wolf. Jak jsou malá, tak jsou infikovaná. Právě teď začínají objevovat klíšťata nakažená encefalitidou. Jejich kousnutí člověka bohužel může i natrvalo upoutat na invalidní vozík. Infikovaných klíšťat je u nás vůbec nejvíc v Evropě. Zatímco pražská zoo je čtvrtou nejlepší na světě, v anglickém městě Dalton-in-Furness se svou zoologickou zahradou chlubit nemohou. Spíše naopak, mohli by se stydět. Zvířata tu žila v otřesných podmínkách a také proto houfně hynula. Není divu, že tento podnik nejspíš brzy skončí. Ryby jsou z nejhoršího venku, pořád jim ale hrozí otrava a likvidace. Takový je výsledek nehody na Vyškovsku, která ohrozila chovný rybník. Z převrácené cisterny do něj proudily stovky litrů mléka a nafty. To si vymyslel v roce 1976 Zdeněk Navrátil ze Zlína. Polyumělec a humorista každým coulem. Své příznivce teď poprvé zarmoutil, před pár dny zemřel. Svébytný obyvatel Hájenky se vystěhování bránil usilovně, ale stres a strach o domov ho nakonec připravili o život. A co je nejhorší, všechno bylo úplně zbytečné. Ano, kuchař Adam a pomocnice Lucka vám ode dneška budou pravidelně přinášet nejen rady do domácnosti, ale také kulinářské recepty. Tak si držte klobouky, jdeme vařit špenátovou rolku. Monika to nemá v životě jednoduché. Rodiče jí byli, otec její dcery začal pít a ona sama už si s tím vším neví rady.